Ahoj, děti! Dnes se podíváme na stranu 17, nadepsanou B6, a začneme prvním cvičením. Je tam kratoučké zadání. Počítej. Co budeme počítat? Budeme odčítat a trošku těžší příklady 11-2, 11-3. Tak pojďme se podívat tady na animaci, která nám to vysvětlí. Jakým pak příkladem začneme? tak tuška nám stáhne příklad 11 minus 2. Budeme to znázorňovat pomocí koleček a na dopočítadle. Tak jak ten takovýhle příklad znázorníme? 11, 11 prázdných koleček. No a na tom dopočítadle, ano, nám matýsek ukáže na jedenáctku. Také zde máme znázorněno 11 políček a teďka odčítáme. Mínus dvě, takže tady jsme to minus dvě znázornili pomocí škrtání a tady odzadu dvě políčka zakryjeme dvojkovým páskem. Tak, už vidíme, kolik to je, že jo? No ale co když bychom to chtěli počítat z paměti? Neměli jsme před sebou to znázornění tady bychom mohli využít rozklad přes desítku. Takže 11 mínus a nejdříve dopočítáme do deseti. Tak, 11 bez kolika je deset? No tady to jasně vidíme a tady to také vidíme. Ano, bez tohohle jednoho kolečka a nebo, ano, tady tím zakrytím Jednoho políčka. Takže jedenáct. Bez jedné jsme na desítce, ale máme odečíst dvě. Takže ty dvě rozložíme na jednu do deseti a ještě kolik přes desítku. No tak to je tohleto. Ano. A nebo tadyhle vidíme, kam až sahá ta dvojka, ještě bez tohle. Tak, co je vlastně tohleto, jak jsem říkal? To je jednička, takže dvojku rozdělím a postupně odečtu bez jedné a potom ještě bez jedné. No a výsledek, no tak to je tahle, ta, tenhle ten pásek nebo tato neškrtnutá kolečka. A co se nám tam vejde, nebo to rychle spočítejte, rovná se 9. Tak zapíšeme, 11 minus 1 rovná se 10, minus 1 rovná se 9, takže 11 minus 2 je úplně stejný výsledek, rovná se 9. Tak to byl jeden příklad. A ještě se podíváme na jeden příklad, který. 11 minus 3. Tak máme tady 11. Matý se k nám na dopočítadle taky ukáže jedenáct. A máme odečíst tři. Takže odzadu buď krtáme bez jedné, bez dvou, bez tří. Nebo za chvíličku budeme zakrývat trojkovým páskem. Tak, ale my se chceme naučit pomůcku, kterou můžeme použít, když budeme počítat z paměti, bez pomocí znázornění. No a ta pomůcka, to je odčítání přes desítku s rozkladem, takže 11. No a minus 3. Nejdříve se dostaneme k desítce. Dopočítáme do deseti. Tady se nám desítka takhle označila a tu trojku nám akoby rozdělila. No a tady ta trojka je jasně viditelná, rozdělená. Jedna před desítkou, takže abych se dostal na deset, tak jedenáct minus jedna rovná se deset, no ale mám odečíst tři. Celé tři, kolik ještě? Tři rozdělíme na jedna a dvě, takže postupně odečteme jednu a teďka ještě ty dvě. Tak, výborně. Zaznamenáme, zapíšeme a nyní už vidíme výsledek. Takže zaplníme pásek a přepočítáme kolečka. 11 minus 1 rovná se 10, minus 2 rovná se 8. Takže 11 minus 3 má stejný výsledek, to se rovná také 8. Tak začínáte chápat tu pomůcku, tak to je bezvadný. Vrátíme se a teďka si ty dva příklady ještě společně projdeme. Tak 11 minus 2, jak si mohu pomoct? Že to rozdělím do deseti. Tohle musí být deset. A přes desítku. Tak, na dopočítadle to tady vidíte. Bez jedné, bez jedné, bez jedné rovná se deset, deset bez jedné rovná se devět. Takže jedenáct, bez dvou si budete pamatovat, že je devět. Jedenáct bez tří. Tak zase. Nejdříve do 10 přes 10 11 bez 1 rovná se 10 bez 2 rovná se 8 kolik je 11 3 8 tak ale pokračovat co tady máme 11 5 tak kdo to ví z paměti už víte kolik to je nevíte nevadí pomůžeme si rozložíme si do 10. Takže z 5 veme 1 do 10 a 5 rozložíme na 1 a 4. A teď počítám. 11 minus 1 rovná se 10, minus 4 rovná se 6. Takže kolik je 11 minus 5? 6. Tak a já si myslím, že byste ten zbytek mohli vyřešit samostatně. Prosím vás, přerušte video. Až to budete mít vypočítané, tak si porovnáme řešení. Tak, a jdeme na to řešení. Takže tady nám vyšlo 6. Podíváme se na řešení. Výborně. Takže ano, 11 minus 5 rovná se 6. 11 minus 9. Takže jak jste to rozložili? do 10 minus 1 a 9 rozdělíme, aby jsme to postupně odečetli, minus 1 minus 8 rovná se 2, takže 11 minus 9 rovná se 2. Fajn, jedeme dál, 11 minus 7, tak rozkládáme minus 1 minus 6, minus 1 rovná se 10, minus 6 rovná se 4, takže 11 minus 7 rovná se 4. 11 minus 4, tady máme rozklad, Mínus 1, minus 3 rovná se 7, takže 11 minus 4 rovná se 7. Takže poslední sloupeček: 11 minus 8, mezi 1, bez 7, rovná se 3. A 11 minus 6, bez 1, bez 5, rovná se 5. Tak, výborně, cvičení máme hotové a můžeme si pustit do dalšího.